Zdeněk Chlárek, SKP Ústí nad Labem. To je opravdová pícha amatérského boxu v České republice. Muž, kterému se v Čechách velmi těžko hledá soupeř. Hozenou rukavici tentokrát bere Lukáš Gorecký. Boxuje za T. Sokol Poruba. V rodách z Karviné, čemuž odpovídá i ta nástupová muzika. 30 let má Gorecký, 220 zápasů, Chládek 275 vítězství a 33 porážek ve váze do 64 kg. Goreckého jediná výhoda je výška. Jinak opravdu by teoreticky neměl na Chládka příliš stačit. Ale uvidíme. Opravdu boxu jeden nikdy neví a už jsme zažili spoustu překvapení. Zdeněk Chládek byl náš jediným olympijským boxerem v Londýně na poslední olympiádě. Samozřejmě má za sebou i účasti na mistrovství světa, kde v letech 2009 a 2011 skončil na 9. místě, takže před branou čtvrtfinále. Má skvělý pohyb a velmi tvrdé údery od Chládka. Tvrdá levá. Gorecký zkouší začínat, chce se porvat o svoji šanci, ale trošičku mu padá zadní ruka především. Nechává ty ruce hodně dole, teď nádherný ducking, ale zápětí inkasuje, ostrý. Další levý hák, ten Chládkovi zatím z té přední ruky chodí moc hezky. Rychlé povolení a návrat zpátky se zvedákem. Omylem se tam střetli oba také nohama. Ale vidíte, zatímco Gorecký dává takové údery, které by měly jenom tu kombinaci připravit, tak Chládek v každém úderu má tu tečku. Jde do toho hodně ostře a nádherný zvedák. No a do těch zvedáků si nádherně Chládek nabíjí, pěkně pracuje trupem. Nedá se nic dělat, už od prvního kola to vypadá tak, jak se čekalo, že to vypadat bude, že to bude rozdíl, který bude patrný. Hezké dva spotky. Pěkná kombinace, zakončená tvrdým pravým hákem. Teď tam Gorecký dobře šáhnul také přední rukou, abychom mu připsali nějaký úder. Zkouší sem tam začít nebo přebírat ty kombinace. Má to těžké. Babotci čekali, až je ringový roztrhne od sebe, ať už povolím break nebo stop. Oba boxují samozřejmě extraligu, Gorecký za Ostravu, Chládek v Praze. Jak zkoušel Chládek těmi zvedáky a především přední ruka mu pracovala velmi dobře. Rek Šachbazian, mnohonásobný a jestli se nepletu, tak více než desetinásobný mistr České republiky, nebo má možná lehce pod 10 titulů, to má určitě Pavel Dostál. Ale rozhodně dnes už skvělý trenér. Druhé kolo. Ostrá zadní a pak znovu dobrá kombinace. A ringový poprvé počítá
sledujeme amatérský box, takže je potřeba si uvědomit, že ty počítání přicházejí dříve, jakmile borec v podstatě není ke svému soupeři čelem a neodpovídá na ten tlak, tak ringový může začít, samozřejmě zvláště po nějakém tom tvrdém úderu a po tvrdé kombinaci počítat, a to také udělal a znovu Chládek zasahuje a háže svého soupeře Dolan. Je tady druhé počítání. A 8 je Gorecký v pořádku a už má jenom vlastně jeden pokus, protože při dalším počítání v jednom kole ten zápas podle pravidel bude ukončen. No, Gorecký vypadá lehce otřesen. Teď tam byly dva zbytečné, ne snad údery, ale takové pohlavky za to, že Gorecký přepadl. Mu tam Chládek vyčinil zezadu, což zkrátka v zápalu boj někdy přijde. Hezký, vykloněný zvedák, je to škola boxu, další zvedák přední a tvrdý levý hák. A teď už podle pravidel musí přijít konec, ringový už kroutí hlavou na Goreckého, který by chtěl pokračovat, je to samozřejmě je sympatické, ale všichni vědí, že takové jsou prostě pravidla. A je fakt, že Zdeněk Chládek zkrátka školil v tomhletom utkání. Gorecký byl sympatický, borec snažil se, seč mu síly stačily, nicméně Chládek má více vítězství než Gorecký celkem zápasů a to jich má také hodně přes 200. A ten rozdíl zkrátka byl patrný, takže účastník olympiády a přijme mu, že i té další v Riu, že bude dobře reprezentovat i nadále český box. Tam taky jsme se o tom Žáček, bývalý reprezentant českého